Ahoj všichni. Tak, já bych v tomhle videu chtěla jít jako hodně, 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 hodně hluboko, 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 hluboko za všechny příběhy. Prostě za všechno, co se děje. Co to tady vlastně je? Co to tady je? To, že jsme nesmrtelní bytosti, věční, nekonečná energie, bozy, prožívající si lidskou zkušenost, jedno společné vědomí prožívající se skrze tady všechny ty druhy. Já chci tady v tom videu jít úplně za všechny tady ty příběhy. Příběhy množení, rozdělování času, minulosti, budoucnosti, nějakého probuzení, inkarnace. Za všechny příběhy, které žijeme. Co to tady do prdele je? Spíš je to pro pobavení, anebo možná nějaký pospojovaný body, ale v podstatě na to, co to tady je, si každý musí vzpomenout sám za sebe. Až bude připraven, tak se mu ty vzpomínky vynoří. A jestli to k něčemu je nebo není, jestli vůbec o tom nevědět, ale jestli je, protože pochopíte, že tady vlastně o nic nejde. Tak a bude to velká sranda, až se to tady vlastně ukáže, co to tady vlastně je. Za těma všema příběhama, galaxiema, hvězdama, stvoření nahoře, dole, toto, ono, joko. Co to tady vlastně je? Je to tady jenom taková prožívárna, ale co je ještě zatím? Prostě co je ještě hluboko, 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 hluboko zatím? Tak já vám dám takový příklad. Což je mimochodem tip, pokud se dívá nějaký vývojář počítačovej na počítačovou hru, bylo by to super, bylo by to vlastně velice transformační hra, protože by to mohlo propojit nějaký ty věci. Tak, představte si, že nejste nic, nemáte tělo, nemyslíte, nejste ničím, jste jenom vědomím. A to vědomí si je vědomo samo sebe. Takže ne to já, ego, hlava, ale to vědomí má vědomí samo o sobě. To znamená, že se ne, že se pozoruje, ale je si samo sebe vědomo. Vy jste to vědomí, které sedí u nějaký toho. Nějakého jakoby pro představu počítače, kde kouká do hry, kde není nic, jenom tma, někde hluboko ve vesmíru, žádný hvězdy, nic, nic, nic. A jenom před vámi je rotující šedá hmota, jako modelína, jako bahno, šedý bahno. Takhle na to koukáte a ono se to tam takhle hýbe. To je vaše bahno. A z tohodle bahna vy si můžete stvořit cokoliv. Jste vědomí a nemáte žádné zkušenosti. Nemáte žádný vědění, srovnání. Jste prostě jenom to vědomí. A můžete si stvořit cokoliv. Cokoliv. Takže v té hře si můžete stvořit ne těla, která znáte a prostředí, které znáte a hrát. Ale cokoliv je to vůbec možný si tohle představit? Tak. A
Takhle nějak to všechno začalo. Je to šílený. Je to super šílený. Takže všechno jsme si to vlastně stvořili. Z toho bahna. Každý v té své hře. Ale přitom jsme všichni jedno. To vědomí. Je to jako dokonalý. A co to tady prostě vlastně je? Co? Zastavit se a podívat kolem sebe, co vidím. Vidím to, co mi řekli, že vidím? Co vidím? Co vidím, to tvořím. Ale co vidím? Že do té doby, dokavať si dokavať neuvidím, co vidím, tak netvořím. Proto tady teďko nic netvoříme, protože nikdo si není vědom toho vědomí. To jsem teda řekla hustě. Nikdo. Sakra. No. Takže co vidím? Jo? Teďko, co vidíte? Co vidíte? Mě vidíte? Mě? Vidíte mě? No, bude ještě velká sranda. Tak se mějte nádherně. A koukejte, podívejte se. Umíte a cítíte to, co vidíte? Na vás musí někdo šahnout, abyste to cítili. Skrze tu hmotu. Všechno, všecičko, jste si to stvořili. Vy. Komplet.